Srdečně vás vítáme na tvrdoňském dívčím vinku a jsme rádi, že jste si na nás udělali chvilku. Tvrdoňské stárky přivítali účastníky, Chasa vyměnila kroj za společenské oblečení, pověsil se papuč a dívčí vínek mohl začít, aby zahájil plesovou sezónu. Takto krásně tancovala nejen tvrdoňská Chasa celý večer. O folklorní hudbu k jejich pohybům na tanečním parketu se postarala kapela Zlaťulka. A o čem to vlastně ten dívčí vínek je? Je to tradiční dívčí vínek, ve Tvrdonicích má velice dlouhou tradici, teď jsme se tam s babičkama dole domlouvali, že už před rokem 1960 byly ve Tvrdonicích dívčí vínky. Je to vlastně takové oficiální zahájení plesové sezóny nejen ve Tvrdonicích, ale na celém Podluží. Zvláštností na této zábavě je, že ji pořádají děvčata a ještě větší zvláštností na Podluží je, že i když to pořádá krojová Chasa, tak jsou tady všichni ve společenském oblečení. Na tento večer se jedenkrát v roce odkládají kroje a děvčata i chlapci teda přicházejí ve velké večerní. Jo? Další tradicí je, že jsou chlapci jakoby pod pantoflem, což symbolizuje ten věnec s tím pantoflíkem, že je tady dívčí volenka. Děvčata si chodí pro chlapce tancovat, oplácejí jim za celý rok, když oni s nimi tancují na těch zábavách. A dívčí volenka trvá do té doby, než některý odvážlivec utrhne ten pantoflík, kde je právo. My ve Tvrdonicích dáváme ještě panenku a dáváme i alkohol, což v jiných dědinách není. A tam se dočte, co je dlužen za to, že si dovolil děvčatům sebrat to právo. My to máme ve Tvrdonicích, bývá to tak ve většině obcí, na hodiny odpočítáváme, kolik bude papuč stát. A na tuhle tradici se přišli podívat i členové ostatních přespolních chas. Jaké to byly? Jsou to přespolní chasy z okolí, už jsem viděla, že tam sedí Lanžočané, Týnčané, Hruščané, takže oni se tak navštěvují, ty mladí, tady po tom okolí. Jak bylo již několikrát řečeno, dívčí vínek ve Tvrdonicích odstartuje jakousi plesovou sezónu. Jaké tedy plesy obec Tvrdonice pořádá? Výběr je opravdu veliký. Chystáme ve Tvrdonicích ples obce na 19. ledna, což pořádáme asi čtvrtý ročník. Velice se to osvědčilo ve Tvrdonicích, zkusili jsme to při 750. výročí obce. Potom se chystá hned druhý den 20. ledna krojový ples, ten pořádá také krojová Chasa, ale to už budeme všichni v krojích. Potom je ve Tvrdonicích tradiční také maškární ples, hasický ples, fašánk. Ten v posledních letech pořádá dětský soubor Poměnka, někdy se domluvíme s Chasou, pořádáme zábavu dohromady, někdy ne. A většinou zakončuje sezonu ještě dětský maškární ples, takže plesová nabídka ve Tvrdonicích je bohatá, každý si může vybrat. Kromě tance a celkově plesové zábavy se lidé mohli také zúčastnit oblíbené tomboly, která byla opravdu bohatá. A samozřejmě se jedlo dobré jídlo a pilo dobré víno.